Lidi, co dělají adrenalinový vály, podívat se prostě, co všechno dokážou ty lidi, mi to přijde fascinující, jako. Tohle musí být ale tak super, ale je to tak posrání. No když ne, je to píčovina, vole. Je to píčovina. Ty, jak jsem teď uviděl, že on na tom skateu vlastně jenom prostě na tom stojíš, jak kdyby. Nevím, kámo, nemám rád tyhle, vole. Píčo. No, to je taky dobrý, no. To je výborný. No. Tohle, vole, tohle můj brain taky nedokáže asi, vole, požrat jako moc. Co to je za aktivitu do prdele? Chápeš to? Jej, oblíkni si tohle, víš co? Oblíknem si ten oblek, víš co? Normálně skočíme z nějaký fakt krutý skály, prostě. To je fakt aktivita. Jako respekt, jako, víš co, někdo řekne, my sedíme, vole, na prdeli, ale jako ta halda prostě, že hej, obleč to prostě a jdem to normálně skoč to, víš co. To je fakt jako halda. Good, bro. Good. Good, jej, skoč první. To je fakt jeblý, vole, jak se trénuje spíš na tohle, mi řekni, vole. V nějakých těch, nevím, komorách, kde je ten, nevím. No jasný, tak na to přišli, hele, vyrobíme hadr, prostě, máš skočíš a máš budeš jak pták, víš co. A tam ty týpci manažeři, No máš to povalí, no máš roztáneš ruce, bude tam mít jak kdyby křídla, bude to fakt jako vítr odolný, normálně. To se asi učí jako prostě... I kdybych se k tomu dostal jakkoliv, fit, a měl hlavu jako teď, tak strávím na tom kopci 17 dní kontrolováním každého koutku toho obleku a stejně bych si řekl, co když tam je něco vykurvenýho nebo něco. Jo, že bych to ani prostě... No, zamdej. Nebo hovno, jenom skočíš úplně jen tak, do prdele. A ten pták vedle, co mu jebe, ty píčo? Je to hustý, no, jako je to hustý, ale nevím, nemám co ti na to říct prostě. Má helmu. Řekl bych, že ta jediná funkce je GoPro. A náraz do ptáka, protože... Okay. Okay. Right. Small. To je fakt absolutní hovno. Jako fakt strašný. A teď z jeho pohledu. Je fakt píčovina. Jej, proč už tam někde v kundě letí. Kámo, jako... Ty pičo, a to sej tak hustý do prdele. Nedíváme se na dron. Díváme se na týpka. Podle mě může kontrolovat i tu výšku, no, že teď nabere výšku víc. To ten duo, proč to nedělají, tohle musí být fakt zážitek, no. To máš, kámo, když to podle mě dáš dobře, tak pak seš v píči, už jsi závislej na tom furt. Už vidíš kopec a už ho chceš skočit, hochu. Víš, že jako když už se ti to povede, tak už pak, hochu, budeš furt chtít vidět ten svět z toho pohledu. Zažít to znova a znova a znova, ty vole. No, pičo.
No víš co, máš to 2 minuty adrenalinu a i když ten v tobě chvíli zůstane, ale chceš znova. Proč? Aristokraté není. Si říkám, Wingsuit se to jmenuje, že? Mě nezajímá to From Space. Marmoláda, to už jsem viděl. South Highest Summit of Dolomites. Snažím se jako pobrat tu jako prostě myšlenku, hej, skoč to. Víš co, ta první věc, jako prostě tam skoč. Prostě... Chceme diák na cvik. Obyčejná. Passa. Co vole? 4, 3, 2, 1. Tohle je fakt ultimátní píčovi. Padák, no musíš doufat, že padák valí, no. Musíš si uvědomit, jsme hrozně zvyklí už v moderním světě na ty drony a na všechno. A musíš si uvědomit, že tady je týpek teď, jakože... A jako... Oni už to mají tak vychytaný, že už se nebojí k té skále, už umějí, víš co, ten oblek jako nějakým způsobem používat. Že si řekneš, proč neletí tam uprostřed, proč letí tak blízko skály. No, protože pro něj to je víc, jako, víš co, ten zážitek, on si to může prohlídnout, on... Jeho to prostě... On se toho nebojí. Letí to nějak pomalu. Kámo, tak se nám jako zdá, bych řekl, jako, že... Jako může letět padé, šedé, nevím, ty vole. Ty o tom mluvíš, kdyby jsi to lítal denně. Spíš se snažím do toho jako vžít. 120, 130. Věřím, že při tom seskoku, že letí 130. Kdyby to teď skrouhl dolů, takže tolik poletí, jako. No tak tohle se špiča. Tak toho chci vidět, jak udělá ten týpek vedle něj. To jsem myslel, že se jim může nějak dokurvit ten vzduch, to proudění, že tohle nemůžou dělat, takovýhle vál. To je crazy shit. Z letadla byste to dali, jo? Myslím, že už to je jedno. Jo. Ježiš, to je nádhera. Jo, vy to taky říkáte, jak kdybyste šli pro rohlíky do píči. Hele, já na tyhle věci nejsem. I kdybych byl hubenej, tak já absolutně nezvládám vejšky, kámo. Mě je zle, já bych nešel ani do balónu, vole. Třeba jít do balónu mně přijde fakt absolutní hardcore, hochu, to bych vůbec nešel. Vůbec nešel. Jo. Jsi sám o sobě balón, jsi debil. Good? Yep. Alright. Let's call this 10 seconds. 5, 3, 2, 1, see ya. Stíhačky jeblí. Cože, vole? To si dal trošku jako... To si dal... To jako...
to je Soul Flyers. Allez, vous êtes prêts? Ok. 3, 2, 1, et c'est parti. No jasně. Alors, Long. j'arrive. Borci jsou normálně nafukovací, vole, Je suis dessous. Ok, jak se to c'est řekne, do bazénu, vole. bon. Super, super. Ok, c'est bon. C'est parti, les gars. Allez, on est nickel, là. Allez, attention. Allez. Et virage à gauche. Můžou mluvit, ty vole, to jim musí tak valit do huby. Yes. Allez, on y va. Oni Allez. teď plánujou the longest line. On jim určuje cestu tím. Énorme. Allez les gars, on va tout droit et on passe dans le Sirac. Dans le Sirac. Énorme. Škoda je tam není ta rychlost, nějak ukázaná. Pičo. Allez, on reste tout droit. Et virage à gauche. Můj největší adrenalin je kolikrát, vole, zavolat někomu, když mám zmeškaný hovor, vole, víš co, neznámý číslo, ty pičo, tohle nepotřebuju, takovýhle věci. Jako, že nepotřebuju takovýhle, vole, námrt ještě. To mi úplně stačí, takovýhle, vole, vály, co mě naruší, nějaký vnitřní klid, ty vole. Tohle je jako moc diktát na mě, vole, velký, jako. Chtěl bych si skočit z letadla s padákem? Teď už jsem ve fázi, kdy překecávám ségru, aby na to šla se mnou ex, sám nezandám. Sám nezandáš? Ty močko. A myslím, brácho, nevím, chudák tvoje ségra, ty vole. A počkejte, tady spoustu lidí, tady jste někdo museli být na něčem takovým, kámo, se skok padákem nebo něco, že si budete vymýšlet. A někdo tady, vole, podle mě jako musel na něčem být. Určitě, vole, vás tady fakt dost, takže nevím, něco. Mamka byla, jo. Zipline, ani píču. Trampolína, taky dobrý. Tandemový seskok. Nebo jak se jmenuje, bungee jumping, vole, z takovýho, no. Jsem viděl chudák tu paní, takovou tu tlustou, co dávala bungee jumping a ono to úplně ponořilo do té vody, ty vole, to nevychytali moc váhu, no. Jsem lítal rok na piku. Jo. Tady je, to myslím, že je velmi časté tady, vole, v České republice, to je trošku problém. A co mě taky co mě jako fakt fascinuje, co bych chtěl já zažít, jakože nevím, jak bych se k tomu dopracoval,